Ahoj, vítám vás u dnešního videa. Dneska tady mám opět takový haul, asi bych řekla z rozgálu. Mám tady několik triček a rovnou teda jsem si vzala jedno na sobě. Doufám, že se vám tričko budou líbit, i když některé ty materiály jsou teda jako šílené, ale to vám určitě všechno ukážu a řeknu. Jako první jsem si vybrala tohle, což je vlastně opět černý tričko, není na něm co dá se říct zkazit, takže bych řekla, že je v pohodě. Jenom si nemyslím, že na mě je to vhodná dílka, nevím, trošičku mi přijde, že mě ve výsledku zkracuje, když se vidím celá. Jo, a ještě mám z Krousgálu tyhle kratěce, který jsem vám vlastně nikde taky neukazovala tady v osu, takže kdyby se vám taky kratěce zalíbily, tak super, ty vám můžu doporučit, jsou velmi příjemný a skvěle sedím na velikost XL. Tričko mám v L-ku. Trošku jsem ho zkoušela takhle jakože zastrkat, nevím, jestli to úplně vypadá lépe. Možná ještě tady tak. Takže tak, takhle mi nepřijde, že mě to tolik zkracuje, ale tričko je velmi příjemný, líbí se mi opět detail překřížený tady a vzadu vůbec nic není, takže úplně obyč tričko, za mě skvělý, moc se mi líbí. Tohle bych vám určitě doporučila. Ceny a odkazy budou napsané dole nebo tady ve videu ty ceny. Druhý tričko se mi vzhledově moc líbí, materiálově moc ne, protože já nevím, co to je za materiál, ale je to prostě polyester. Aha, 100% koton je na cedulce, tak to vám jako fakt natočím, ale tohle je jako koton, toho bavlnu nevidělo z letadla ani z letadla prostě. To je polyester jak blázen, jako je to příjemný, není to nepříjemný, dá se to jako nosit v pohodě všechno. Ale rozhodně to není bavlna a řekla bych, že mi to sedí jak štač, trošku mi vadí, že ty rukávy mi jsou volný, takže mi jakože sklouzávají, ale jinak se mi to dá se říct líbí, takže určitě to unosím v nějakých chladnějších, třeba trošičku letních dnech, protože v těch pařákách bych se v tom asi totálně upotila a věřím tomu, že by mi takhle tekly čůrky z podpáždí, protože tohle bavlnu opravdu nevidělo ani z letadla. Líbí se mi ten potisk kytiček, vypadá to velmi hezky a v kombinaci s tou bílou i podle mě teďko s těma mýma tmavýma vlasama to ke mně sedí a vypadá to zajímavě, až ještě když už jsem trošičku opálená, tak ta bílá víc vynikne. Nevím, jestli je to trošičku průsvitný, mám pod tím tmavou podprsenku červenou, ale asi to nevypadá, takže za mě super. Pecká, líbí se mi to až na ten materiál, který rozhodně není bavlna. Tak z tohohle kousku jsem dost rozpačitá. Už jenom to, že tady to není vlastně nějak elastický, takže já mám docela problém to přetáhnout přes ramena a vlastně dostat to na sebe. Plus mi přijde, že je mi to takový volnější, i když je to jakože velikost XL, ale tady bych řekla, že ta guma je dost jako volná. Řekla bych, že mi to asi brzo spadne. Řekla bych taky, že to jsou takový spíš možná šetičky než tričko, protože je i to docela delší. Já osobně jsem si myslela, že to spíš vezmu tak nějak přes plavky u moře nebo tak, protože asi jako tričko se mi to extra nelíbí. I když materiál je příjemný, vypadá to skvěle, barva letní, super, veselá, samozřejmě bez podprsenky bych to nosila, ale nevím, no tahle kousek, z tohohle kousku jsem taková trošičku rozpačitá a hlavně se mi teda nelíbí, jak to tady dělá tu díru mezi tím obrsem. To vypadá opravdu strašně. Nevím, co bych tam měla jako nacpat, aby mi to vlastně takhle tu dírku zacpalo. Tenhle ten výstřih se mi hodně líbí, líbí se mi tady ty průstřihy, vypadá to skvěle. Až na ten hnusný materiál, já nevím, jestli to uslyšíte, ale to je úplně jak u brus. Když jakoby jsem takhle trošičku schrbená, tak tady mi je to v pohodě, ale když jako ty ramena trošičku jdem dozadu a narovnám se, tak tady mi to úplně ty prsa splácne. Takže tenhle kousek určitě bych nedoporučila, ale vypadá skvěle, myslím si, že na nějakou fotku to bude fajn. Ten materiál je strašný pytel, strašný ubrus, hnusnej, opravdu hnusnej. To opět musí být 100% polyester. 35% koton, 65% polyester, nevím, kde je tam ta bavlna, to je ještě horší než to květovaný tričko s těma třístečnýma rukávama. Tam to bylo aspoň příjemný, ale tohle je opravdu jak ubrus, jak igelitka. To je vyrobený z petflašek, ale vypadá podle mě hezky, no. Škoda toho materiálu. Já to asi použiju na nějaký DIY tvořeníčko nebo něco podobného. Ale opravdu mě to jako mrzí, protože to tričko vypadá fakt krásně, líbí se mi střih. Tady to
není nějak volný ty průstřihy, sedí to tak akorát, že to neškrtí, maličko volnější, ale nejakoby nepadá to. Tenhle kousek se mi docela dost líbil na stránkách. Takhle v reálu nevím, jestli se mi líbí. Takhle když se vidím opět na displeji, tak si řekla, že je to v pohodě, ale takhle v reálu bych řekla, že to na mě tak nějak divně, prapodivně visí. Má to takový zajímavý ramínka, je to taková jenom gumička. Klobouková guma se tomu myslím říká. Sundala jsem si teda pod prsenku, takže bych pod to asi určitě něco potřebovala, aby ty prsa trošičku dostaly tvar a objem. Ale nevím, no je to taky flitrový. Líbilo se mi to, že to bude spíš takový jako na léto, klidně na dovolenou, trošku něco extravagantnějšího, tak úplně nevím, klidně do klubu bych si to vzala někam. Já nevím, dejte vědět, jako určitě ne takové s kraťasama, jo, odnesete si ty kraťasy s nějakýma černýma kalhotama třeba, nebo něco takového s nějakou černou upnutou sukní. Nevím, no, takhle se mi to líbí, ale když se na sebe koukám zrcadle, tak nějak extra ne, ale vypadá to zajímavě, nevím, no. Dejte vědět. No a nakonec asi to nejlepší a řekla bych asi určitě nejlepší z tohohle videa je tohle obyčejný pruhovaný tričko. Lodičkovej výstřih, podle mě tak jako rád, žádnej, nic neodhaluje. Příjemný tričko, tady to je v podpaží trošičku takový volnější, má tam asi být takový nějaký naznak netopíra, bych řekla. Možná to mělo být, kdybych měla normálně třeba svoji větší velikost, tak by mi to bylo takový netopíří, ale tady mám M-ko a myslím si, že mi sedí perfektně. Větší bych asi určitě nechtěla, abych nevypadala jako v pytli. A za mě bezvadný tričko a asi, jak říkám, proužky prostě vedou a hodně se mi teda to líbí. Určitě tohle vřele doporučuju. Napište mi, který tričko vás zaujalo nejvíc a který naopak nejmíň a taky se můžete mrknout na další rozbalovačky právě z tohohle e-shopu, je to Rose Girl. Mám s nimi už delší spolupráci, takže za mě super a většina těch věcí podle mě byla slušná, málo který kousek byl opravdu hrozný, že by se nedal nosit. Tak jo, ode mě je to všechno a mějte se krásně.